Televize Light Channel uvádí Trojandělské poselství. Hodina Božího soudu. Modleme se. Otče v nebi, s úctou a vážností přistupujeme dnes ke tvému trůnu. Při tom, co budeme otevírat tvé svaté slovo, tě žádáme o přítomnost Ducha Svatého. Prosím, abys nám dal porozumění, protože budeme studovat velmi důležitý předmět o hodině tvého soudu. Otče, pomoz nám porozumět nejen teoreticky, ale pomoz nám porozumět důležitost toho, co budeme studovat. A děkujeme ti za slyšení naší modlitby, kterou se modlíme v Ježíšově jménu. Amen. Chtěl bych dnešní studium začít čtením pasáže, kterou jsme studovali při posledních setkáních. Zjevení 14. kapitola a verše 6 a 7. Studovali jsme 10 velkých faktů o trojandělském poselství. Studovali jsme o věčném evangeliu. Studovali jsme o tom, co to znamená se bát Boha. A na našem posledním setkání jsme mluvili o tom, co to znamená vzdát Bohu slávu. Dnes budeme studovat o hodině Božího soudu. Ve Zjevení 14.6. verši je napsáno: Tu jsem uviděl jiného anděla majícího věčné evangelium, jak letí prostředkem nebe, aby je zvěstoval těm, kteří přebývají na zemi, každému národu, kmenu, jazyku a lidu. Volal mocným hlasem. A teď máte dva příkazy. Bojte se Boha a vzdejte mu slávu. Otázkou je teď, proč se máme bát Boha a vzdát mu slávu? Text pokračuje. Bojte se Boha a vzdejte mu slávu, neboť přišla hodina jeho soudu. To slovo neboť je v řečtině spojkou a mělo by být přeloženo jako protože. Jinými slovy, bojte se Boha a vzdejte mu slávu, protože přišla hodina jeho soudu. A pak je tu třetí příkaz. Pokloňte se tomu, který učinil nebe, zemi, moře i prameny vod. Takže tím důvodem, proč bychom se měli bát Boha a vzdát Bohu slávu a klanět se mu, je, protože přišla hodina jeho soudu. Když lidé myslí na soud, tak chápou soud jako událost. Ale v Bibli není soud událostí. Soud je proces. Ještě lépe prodloužený proces. Ve skutečnosti samotná kniha Zjevení představuje tři rozlišné a zřetelné pohledy na soud. Nebudu se věnovat všem těmto pohledům, dám vám pouze reference. První pohled na soud zaujímá místo před druhým příchodem Ježíše, před uzavřením doby milosti. Najdeme to ve Zjevení 14 a verších 6 a 7. Druhá tvář soudu zaujímá místo během tisíce let, během milénia. To můžete najít ve Zjevení 20 a verších 4 až 6. Třetí fáze soudu zaujímá místo po miléniu, po tisíci letech. Odkaz můžete najít ve Zjevení 20, verších 13 až 15. Jinými slovy je soud procesem. Soud není událostí, přesnou událostí. A dnes se chceme zvláště podívat při našem studiu o soudu na tu první fázi, o které jsem se zmínil. Fáze, která nastává před druhým příchodem Ježíše, před uzavřením doby milosti. Proto, abychom rozuměli této konkrétní fázi soudu, která je zmíněna ve Zjevení 14, 7. verši, tak se potřebujeme dostat zpět k příběhu o stvoření. Řeknete si, proč musíme jít zpátky k příběhu o stvoření? Je to jednoduché, protože první andělské poselství nám říká, abychom šli zpátky a mluvili o stvořiteli.
Víte, že poselství říká, že ten, kdo učinil nebe i zemi, moře a studnice vod, jinými slovy nás tedy samotné první andělské poselství posílá zpátky do příběhu stvoření proto, abychom rozuměli soudu. Musíme se tedy vrátit do Genesis a mluvit o původu člověka. Pojďte se mnou do Genesis 2. kapitoly a 7. verše. Genesis 2. kapitola a 7. verš. Mluví se zde o stvoření člověka. A chci, abyste si všimli popisu, který si tady podtrhneme. Hospodin Bůh vytvořil člověka z prachu ze země. Je to fyzická přirozenost člověka, která je z prachu nebo z hlíny, jak to říká Izajáš 44 a 8. verš, kde říká, my jsme hlína a ty hrnčíř. Naše fyzická přirozenost je tvořena z hlíny. A potom, co Bůh stvořil toto dokonalé tělo, původně bez hříchu, tak tělo bylo bez života. Neřekl jsem, že bylo mrtvé, bylo bez života, protože mu něco chybělo. Vidíte, mít pouze tělo dokonalé se všemi jeho částmi neznamenalo, že to tělo bylo živé. A tak Bůh musel tomu tělu něco přidat. Všimněte si, jak text pokračuje. Hospodin Bůh vytvořil člověka z prachu ze země a do jeho chřípí vdechl dech života. Jinak řečeno, vdechl do jeho těla sílu energie. Elektrickou sílu, pokud chcete. A člověk se stal živou duší. Nebo živou bytostí. Chtěl bych si tady všimnout několika věcí. Nejdříve byl stvořen s tělem z materiálu. Samozřejmě v hlavě toho těla byl mozek. Centrum pochodu v těle, pokud chcete. Mozek je orgán, který zpracovává vše, co prochází všemi pěti smysly. Jinými slovy, náš zrak, náš sluch, náš cit, náš čuch, naše chuť, vše, co prochází těmito pěti smysly, je v mozku zpracováno. A mozek je samozřejmě také fyzickým orgánem. Je též složen z materiálu. Ale chtěl bych, abyste si všimli, že tělo s tímto procesorem, mozkem, nefungovalo, dokud ho Bůh v uvozovkách nezastrčil do zásuvky. Do elektrického zdroje, což dávalo tělu a mozku kapacitu fungovat. A tak, když Bůh stvořil tělo s mozkem, aby zpracoval všechny funkce a dal tělu s mozkem elektrickou sílu, Bible píše, že se člověk stal živou bytostí. Jiná verze říká živou duší. Řeknete si, až potud je to dobré, to už jsme věděli. Ale teď bych chtěl zdůraznit něco, co je extrémně důležité. Vezměme si za příklad Adama. Když Adam žil po tom momentu, co byl stvořen, tak začíná zpracovávat procesy, které přichází z jeho pěti smyslů. A začíná vytvářet svou vlastní identitu. Víme, že v tomto světě má každý svou vlastní identitu, protože každý má odlišné informace, které přichází z pěti smyslů, které jsou mozkem zpracovávány. Takže, když vezmeme Adama jako příklad, Adam žil 930 let, dovolte mi se vás zeptat, myslíte si, že Adam měl více komplexů vlastní identity, když zemřel v 900 letech, než ve dni, kdy byl stvořen? Absolutně. Měl svou vlastní individualitu. Měl svou vlastní identitu, která byla rozdílná od identity kohokoliv jiného. Jinými slovy, během těchto 930 let vytvořil svou vlastní identitu, kterou můžeme jinak nazvat jako jeho charakter. Teď se potřebujeme zeptat otázku, co se stalo, když Adam zemřel, a co se stane, když zemřeme my. Všimněte si Kazatele 12. kapitoly a 7. verše. Kazatel 12. kapitola a 7. verš. Toto je známý verš o stavu po smrti. Píše se zde o tom, co se stane, když člověk zemře. Až se navrátí prach na zem, tak, jak dříve byl, a duch se navrátí k Bohu, který jej dal. Takže když člověk zemře, tak je psáno, že se tělo vrátí do prachu, ale duch se vrátí k Bohu, který jej vzal.
Ale položím vám otázku, na kterou se vás pravděpodobně nikdo předtím neptal. Co se stane s vlastní identitou nebo charakterem, který jsme si vytvořili během našeho života? Například, co se stane s tou identitou, kterou Adam vytvořil za 930 let, nebo s tím charakterem, který Adam vytvořil během 930 let, když zemřel? Řeknete si, kazateli, to je taková zvláštní otázka. Kladu tuto otázku z jediného specifického důvodu, který uvidíte v našem studiu. Faktem je, že ta vlastní identita Adama byla ve skutečnosti Bohem zaznamenávána v nebi po celých 930 let Adamova života. Ve skutečnosti naše vlastní identita je zapisována Bohem v nebeských knihách v každém momentu našeho života. Takže když Adam zemřel, celý záznam jeho života byl zachován v nebeských záznamech. Jinými slovy, Bůh měl přesný, dokonalý záznam Adama ve svých nebeských knihách. A vy si řeknete, učí Bible takové věci? Přečtěme si několik veršů, které mluví o tom, co je napsáno v těch knihách. Vidíte, Bůh drží v nebi záznamy, má přesný záznam toho, kým jsem v životě byl, kým byl Adam ve svém životě. Všimněte si 2. Korinským 5. kapitoly a 10. verše. 2. Korinským 5. kapitola a 10. verš. Neboť my všichni se musíme objevit před soudnou stolicí Kristovou, aby každý přijal odplatu za to, co vykonal v těle, ať už to bylo dobré nebo zlé. Dovolte mi se vás zeptat, má Bůh přesný záznam toho, co jsme za našeho života dělali? Ano, a všichni se musíme ukázat před soudnou stolicí Kristovou. Takže naše činy jsou zaznamenány v nebeských knihách. Všimněte si Matouše 12, verše 36 a 37. Matouš 12, verš 36 a 37. Tady mluví Ježíš a říká, pravím vám, že z každého neužitečného výroku, který lidé promluví, vydají počet v den soudu. Neboť podle svých slov budeš ospravedlněn a podle svých slov odsouzen. Je záznam našich slov zachován v nebeských záznamech? Absolutně, protože z našich slov budeme ospravedlněni, nebo budeme z našich slov odsouzeni. Ale chtěl bych, abyste si všimli, že jsou tam zapsány naše tajné věci. Vidíte, Bůh má nejen záznam vnějšího jednání, ale také záznam skrytého jednání. Všimněte si Kazatele 12. kapitoly a verše 13 a 14. Kazatel 12, verš 13 a 14. Slovo na závěr všeho, co bylo řečeno. Boha se boj a jeho příkazy zachovávej, protože toto se týká každého člověka. Vždyť Bůh každé dílo přivede na soud. Když Bůh přivede každý skutek na soud, má záznam v nebi? Samozřejmě, říká se tu, každé dílo přivede na soud. Včetně čeho? Se vším, co je skryto, ať dobrým nebo zlým. Takže Bůh má přesný záznam všeho, co se týká našeho života, vnějšího i skrytého. Přečtěme si také Zjevení 20 a verše 12 a 13. Zjevení 20. kapitola a verše 12 a 13. Píše se tam. A uviděl se mrtvé, velké i malé, jak stojí před trůnem, a byly otevřeny knihy. Všimněte si tohoto, a byly otevřeny knihy. Byla otevřena i jiná kniha, to jest kniha života. A mrtví byli souzeni podle svých skutků, zapsaných v těch knihách. Chci, abyste si všimli, že máte knihy v množném čísle. Když Bible mluví o knihách v množném čísle, mluví o záznamech našeho života. Vidíte, Bůh v každém momentu dělá film, fotku každé věci, kterou děláme, každé věci, na kterou myslíme, každé věci, kterou cítíme, každého motivu nebo záměru, který máme. Bůh zaznamenává dokonalý záznam každého aspektu našeho života. Dovolte mi ilustrovat, co tím myslím. Ježíš je dnes osobně v nebi. Je to tak? Je osobně v nebi. Ale víte, kde je na zemi? Na zemi je napsán v 66 knihách Bibli.
Protože Bible je psané zjevení Ježíše Krista. To je, proč Bible říká, že Ježíš je slovo v osobě, ale také psané slovo je slovem Božím. Protože Bible je opisem Ježíšova charakteru. Je to Ježíš v psané podobě, pokud chcete. Ale s námi je to naopak. My jsme fyzicky a osobně na zemi. Ale v nebi jsme zapsáni v knihách. Jinými slovy, jsme zapsáni v knihách, kde nejsme osobně. Rozumíte mi? To, co vysvětluji, nebo se snažím vysvětlit, je, že nebeské knihy obsahují kompletní biografii každého z nás. Každý čin, každé slovo, každý motiv, každou myšlenku, každou emoci, dokonce každou příležitost konat dobře, z které si nebereme výhody, je zapsána v knihách. Tam je kompletní záznam našeho života, vnějšího i skrytého. Jinými slovy, má Bůh dalšího Steva Bohra v psané formě v nebi a já osobně žiji na planetě Zemi. Věřím tomu, že kdyby Bůh zjevil svou pravdu prorokům dnes, tak by pravděpodobně nemluvil o knihách obsahujících záznamy. V biblických dobách bylo zvykem zaznamenávat záznamy do knih. Ale kdyby Bůh mluvil dnes k proroku, věřím, že by Bůh mluvil o videokamerách a mluvil by o DVDčkách a o MP3kách a mluvil by o počítačích, protože je to mnohem rozvinutější způsob ukládání a načítání informací. Poté, co Bible mluví o knihách, se odkazuje na přesný opis našeho života, který Bůh má ve svých nebeských záznamech. Ale Bible také používá slovo kniha v jednotném čísle. Podívejme se na odkazy v Bibli, které používají knihu v jednotném čísle. Pojďte se mnou do Filipským 4. kapitoly a 3. verše. Filipským 4. kapitola a 3. verš. Tady apoštol Pavel píše o svých spolupracovnících, kteří mu pomáhali v službě. A píše tam. Ano, i tebe prosím, můj vlastní druhu, pomáhej jim, neboť vedli zápas za rozšíření evangelia spolu se mnou i s Klementem a ostatními mými spolupracovníky, jejichž jména jsou kde? Jsou v knize života. Kniha v jednotném čísle. Co ta kniha obsahuje? Obsahuje jména. Co obsahují knihy v množném čísle? Přesný záznam charakteru člověka. Všimněte si Zjevení 3, 5. verše. Hovoří se tu stále o knize v jednotném čísle. Zjevení 3. kapitola a 5. verš. Kdo zvítězí, tak to se bude oblékat do bílých šatů a jeho jméno nevymažu z knihy života, nýbrž vyznám je před svým otcem a před jeho anděli. Znovu kniha v jednotném čísle má co? Má jména. Všimněte si Zjevení 13. kapitoly a 8. verše. Je tam mnoho veršů, čtu jen některé z nich. Zjevení 13 a 8. verš píše o tom, kdo se nakonec bude klanit čelmě. Je psáno, budou se jí klanit všichni obyvatelé země. Jejichž jména, všimněte si těch jmen, jejichž jména nejsou zapsaná v knize života Beránka zabitého od založení světa. A pamatujete si, když byl Mojžíš nahoře Sinaj a Bůh říká, já vyhladím Izrael, vyberu si jiné lidi, protože tito lidé jsou modloslužebníci. Všimněte si 2. Mojžíšovi 32, verše 31 až 33. Mojžíš se navrátil k Hospodinu a řekl, ach, tento lid zhřešil velkým hříchem. Udělali si zlaté bohy. Nuže, jestli sejmeš jejich hřích, bude dobře. Jestli ne, vymaž mě ze své knihy, kterou si napsal. A v Danieli 12. kapitole, kde se mluví o konečném vysvobození Božího lidu na konci času soužení, jakého nikdy nebylo, tak nacházíme následující slova. Daniel 12. 1. verš. A právě v onom čase povstane Michael, ten velký velitel, jenž zastává tvůj lid. A nastane čas soužení, jakému nedošlo, co jsou národem, až do onoho času. Právě v onom čase unikne tvůj lid, každý, kdo se nachází zapsán v knize. Takže rozumíte tomu rozdílu mezi knihami a knihou? Knihy obsahují přesný opis našeho života v psané podobě v nebi. Nic nechybí. Slova,
myšlenky, emoce, motivy, skutky, sami si vyjmenujte. Vše tam je. Vnější i skryté. To je v knihách. Ale kniha v jednotném čísle obsahuje jména a Bible zdůrazňuje, že kniha obsahuje jména těch, kteří přijali Ježíše Krista jako spasitele a pána. Chtěl bych nyní ve světle toho, co jsme studovali o knihách a knize, chtěl bych, abychom se podívali na několik zajímavých detailů o soudu. První věcí, které si všimneme, je, že každý se musí dostavit na soud Ježíše Krista. Žádná výjimka. Všimněte si znovu 2. Korinským 5. kapitoly a 10. verše. 2. Korinským 5. kapitola a verš 10. Neboť my všichni se musíme objevit před soudnou stolicí Kristovou, aby každý přijal odplatu za to, co vykonal v těle, ať už to bylo dobré nebo zlé. Kolik lidí se musí ukázat před soudnou stolicí Kristovou, aby odevzdali zprávu o tom, co dělali ve svém životě? Každý jednotlivec se musí ukázat před soudnou stolicí Kristovou. Ale nyní je zde další velmi zajímavý detail. A tím je, že ten soud zaujímá místo v nebi. Co? To znamená, že musíme jít do NASA a nasednout do rakety, abychom se mohli ukázat před soudnou stolicí Krista? Dobře, všimněme si, co říká Bible. Daniel 7. kapitola, verše 9 až 10. Daniel 7, verše 9 až 10. Daniel má vidění. Přihlížel jsem, jak byly potom rozloženy trůny a usedl věkovitý. Kdo je věkovitý? Bůh. Jaký Bůh? Bůh Otec. Kde žije Bůh Otec? Otče náš, jenž jsi na nebesích. Roucho měl jako sníh bílé a vlasy jeho hlavy čisté jako vlna. Jeho trůn, plamen ohně, jeho kola, oheň hořící, proudí a od něho vychází ohnivá řeka. Tisíce tisíců mu slouží a 10 000 10 000, kdo je to? Andělé. A všimněte si dále, soud zasedl a byly otevřeny knihy. Co ty knihy obsahují? Záznam životu. Kde probíhá tento soud? Tam, kde žije Bůh Otec. Tam, kde jsou podle písma andělé. Takže každý se musí ukázat a soud probíhá kde? Probíhá v nebi. Všimněte si dalšího detailu o soudu. Pojďte se mnou do Zjevení 14, kde jsme začali naši lekci. Zjevení 14, verše 6 a 7. Dovolte mi se vás zeptat, začíná soud potom, co Ježíš přijde, nebo v okamžiku, kdy Ježíš přijde? Nebo tento soud Božího lidu, těch, kteří jsou zapsáni v knize života, bude před uzavřením doby milosti a před druhým příchodem Ježíše? Předtím. Ale počkej, kazateli, kde to Bible píše? Zjevení 14, verš 6. Tu jsem uviděl jiného anděla, majícího věčné evangelium, jak letí prostředkem nebe, aby je zvěstoval těm, kteří přebývají na zemi, každému národu, kmenu, jazyku a lidu. Dovolte mi se vás zeptat, pokud má být kázáno evangelium, musí být dveře milosti stále otevřeny? Absolutně. Nekázali byste evangelium, pokud by byly dveře milosti zavřeny. Takže tu je anděl, který káže věčné evangelium každému národu, pokolení, jazyku i lidu a volá mocným hlasem. Bojte se Boha a vzdejte mu slávu, neboť přišla hodina jeho soudu. Nepíše se tu, že hodina jeho soudu přijde. Píše se tu, že hodina jeho soudu přišla. Dovolte mi se vás zeptat, probíhá soud v době, kdy je kázáno evangelium? Absolutně. A poslouchejte to, co řeknu. Jen potom, co tři andělé zvěstují trojandělské poselství, tak máte Ježíše, který sedí na oblaku se srpem, aby požal zem. Což znamená, že trojandělské poselství je zvěstováno a potom máte příchod Ježíše, aby požal spravedlivé a bezbožné. Jinými slovy, soud probíhá před uzavřením doby milosti, probíhá před druhým příchodem Ježíše Krista. Dovolte mi se vás zeptat, kdy přijme člověk odměnu, která byla na soudu stanovena? Všimněte si Matouše 16. kapitoly, verše 27. Matouš 16, verš 27. Syn člověka má přijít v slávě svého otce se svými anděli a tehdy odplatí každému podle jeho jednání.
Jaká událost se tu popisuje? Druhý příchod Ježíše. Syn člověka má přijít v slávě svého otce se svými anděli a tehdy odplatí každému podle jeho jednání. Takže kdy je odevzdána ta odměna? Když přijde Ježíš. Kdy jsou souzeni? Před příchodem Ježíše. Rozumíte mi? Všimněte si zjevení 22. kapitoly a 12. verše. Tady Ježíš mluví a říká, hle, přijdu brzy a moje mzda se mnou, abych odplatil každému podle toho, jaké je jeho dílu. Když tedy Ježíš přijde, přinese mzdu, abych odplatil každému podle toho, jaké je jeho dílo. Vím, že se teď ptáte, pokud je soud v nebi, před druhým příchodem Ježíše, jak se může každý zjevit před soudem Ježíše Krista? Pokud žijeme na planetě Zemi, zeptejme se na další otázku, velmi důležitou. Kde jsou mrtví mezi tím, co zemřou, a okamžikem, kdy Ježíš přijde, aby jim odplatil? Pojďme do Jana 5. kapitoly a verše 28 a 29. Všimneme si tady toho, že existuje velmi úzké propojení mezi stavem po smrti a soudem. Pokud neporozumíte stavu po smrti, tak neporozumíte soudu. A pokud neporozumíte soudu, neporozumíte, jak jsou na tom lidé během smrti. Všimněme si Jana 5. kapitoly verše 28 a 29. Nedivte se tomu. Vždyť přichází hodina, v níž všichni, kteří jsou v nebi i v pekle, uslyší jeho hlas. Dobře, řeknete si, to je kde? To je revidovaná Bohrova verze. Ta se nepočítá. Nedivte se tomu, vždyť přichází hodina, v níž všichni, kteří jsou kde? Kteří jsou v hrobech, uslyší jeho hlas a vyjdou. Kdy vyjdou? Při příchodu Ježíše. Kdy přijmou odplatu? Při příchodu Ježíše. Kdy budou souzeni? Před příchodem Ježíše. Přišli tedy na soud před druhým příchodem? Absolutně. Ale jak? Když byli mrtví v hrobě. A tady budeme studovat něco velmi důležitého. A tak je řečeno, nedivte se tomu, vždyť přichází hodina, v níž všichni, kteří jsou v hrobech, uslyší jeho hlas a vyjdou. Ti, kdo činili dobře, budou vzkříšeni k životu a ti, kdo jednali zle, budou vzkříšeni k soudu. Věřím tomu, že si budeme muset vysvětlit to, jak se mohou mrtví lidé ukázat před soudnou stolicí Kristovou před druhým příchodem. Víte, většina křesťanů si myslí, že se jejich duše objeví před soudnou stolicí Kristovou. To ale Bible nepíše. Bible píše, že jednotlivci se musí ukázat před soudnou stolicí Kristovou. Jak se mohou ukázat, když zemřeli v Kristu, anebo i když budou naživu na planetě Zemi před uzavřením doby milosti, před tím, než Ježíš přijde? My musíme totiž porozumět tomu, kde jsme dnešní studium začali. Vidíte, když Bible mluví o duchu, který se vrací k Bohu, tak to má větší význam než pouze dech. Je to více než energická síla, která se k Bohu vrací. Vidíte? V našem životě rozvíjíme naši vlastní identitu. A co Bůh dělá, když zemřeme? Schová tu identitu kde? V knihách. Jinými slovy, do knih napíše konec a knihy zavře. Jinými slovy, zachovává záznamy našeho života. Víte, když je řečeno, že Bůh bere ducha, znamená to, že Bůh si bere dech každého člověka? Ne, o tom se nemluví. Mluví se o Bohu, který uchovává záznamy našich životů. Chtěl bych přečíst několik textů. Lukáš 8, verš 52. To je velmi zajímavý příběh. Sledujte se mnou a hlídejte mě, zda to čtu správně. Lukáš 8, 52 až 56. Mluví se zde o smrti malé dívky. Všichni nad ní plakali a bili se v prsa. On řekl, neplačte, nezemřela, ale spí. Posmívali se mu, protože věděli, že zemřela. On však všechny vyhnal ven, uchopil její ruku a zvolal, dívko, vstaň. A teď si všimněte, i navrátil se její duch.
Neříká se tu duch. Je řečeno, její duch se navrátil. Dovolte mi se vás zeptat, co se jí vrátilo? Pouze její dýchání? Ne. Dech spolu s její vlastní identitou. Rozumíte mi? Kterou Bůh zachoval, než zemřela. Všimněte si, jak to pokračuje. I navrátil se její duch a ona hned vstala. Nařídil, aby jí dali najíst. Všimněte si skutků 7. kapitoly a začneme s veršem 57. Tady se píše o mučedníku Štěpánovi. Skutky 7, verš 57. Oni však vykřikli velikým hlasem. Zacpali si uši a společně se na něho vrhli. Vyhnali ho ven z města a kamenovali. Svědkové odložili své pláště k nohám mladíka, který se jmenoval Saul. Chci, abyste si pamatovali tyto dvě osoby. Budeme o nich ještě dnes mluvit. A kamenovali Štěpána, který vzýval Pána a říkal, Pane Ježíši, přijmi mého ducha. Neříká se tam přijmi ducha, je řečeno přijmi mého ducha. Rozumíte tomu, co říkám? Přijmi mého ducha. Pak klesl na kolena a zvolal velikým hlasem, Pane, nepočítej jim tento hřích. Když to řekl, usnul. To se mi líbí, usnul. Není napsáno, že zemřel. I když zemřel, je psáno, že usnul. Všimněte si dalšího příkladu. Lukáš 23 a verš 46 píše o smrti Ježíše Krista. Lukáš 23 a verš 46. A Ježíš zvolal mocným hlasem. Otče, do tvých rukou odevzdávám ducha. Ne, řekl, do tvých rukou odevzdávám svého ducha. Když to řekl, vydechl naposled. Dovolte mi se vás zeptat, když byl Ježíš vzkříšen, pamatoval si na vše, co se dělo v jeho životě před jeho smrtí? Pamatoval si jména svých učedníků? Myslíte si, že si pamatoval na své zatčení? Myslíte si, že si pamatoval na utěšení bouře? Myslíte si, že si pamatoval na zapření Petrem? Samozřejmě, že ano. Proč si Ježíš tyto všechny věci pamatoval, když byl vzkříšen? Protože když Bůh vrátil Ježíši jeho ducha, tak mu nejen vrátil jeho dech, neboli energickou sílu, on mu také vrátil záznam jeho života, který Bůh uchoval. Rozumíte tomu, co říkám? Je to nesmírně důležité. Chtěl bych vám přečíst zajímavý citát. Je v knize Maranata na straně 301. Uvidíte, že autorka zachytila tyto noviny, s kterými se s vámi dnes sdílím. Toto je, co autorka říká v knize Maranata, což je duchovní kniha. Naše osobní identita je při vzkříšení zachována. Je to biblické? Samozřejmě, že je. Dovolte mi se vás zeptat. Budu při vzkříšení Petr Novák? Budu Marek? Ne, budu Stephen Bohr, protože Bůh mi vrátí záznam života s dechem. Takže se tu píše. Naše osobní identita je při vzkříšení zachována, i když ne ve stejných částicích hmoty nebo látkách, které vešly do hrobu. Obdivuhodné skutky Boží jsou pro člověka tajemstvím. A pak píše toto. Duch, charakter člověka, se vrací k Bohu, aby tam byl uchován. Co je tam uchováno? Duch neboli charakter, osobní identita, jinými slovy, kým jsme byli v životě. A dále píše, při vzkříšení bude mít každý člověk svůj vlastní charakter, jinými slovy, náš životní záznam. Bůh ve svém čase povolá mrtvé, aby jim znovu dal dech života a rozkáže, aby suché kosti ožily. Vyjdou ve stejné formě, ale budou zbaveni z každé nemoci a každé vady. Budou znovu žít a ponesou stejnou individualitu vlastností, takže přítel rozpozná přítele. Není to krásný citát? V Jobově knize je citát, který mi zněl tak sobecky. Vypadá to, že jenom Job uvidí druhý příchod Ježíše. Všimněte si Joba 19, 25 až 27. Job 19, 25 až 27. Tady Job říká, uprostřed svého utrpení, ale já vím, že můj vykupitel žije. A nakonec se postaví nad prachem. Tady se mluví o druhém příchodu. A poté, co tihle sedřeli mou kůži, bez svého těla uvidím Boha.
Toho já uvidím při sobě. Mé oči jej budou vidět a ne cizí. Ledviny v mém klíně potom prahnou. Vypadá to, že nikdo neuvidí druhý příchod Ježíše kromě Joba. Říká já a ne nikdo cizí. Co tady Job říká? Říká, když já vstanu z mrtvých, půjdu domů. Já budu Jobem. Job bude vidět pána. Jitka Nováková bude vidět svého pána. Doktor Havlíček bude vidět pána. Všichni uvidíme pána ve stejné individualitě, ve které jsme byli v našem životě. Dovolte mi se vás zeptat, při aplikaci této události na milénium. Po milénium máte vzkříšení bezbožných, že? Dovolte mi se vás zeptat, stanou se po vzkříšení bezbožní spravedlivými? Samozřejmě, že ne. Jak budou vzkříšeni? Takoví, jací byli? Ptám se vás, budou na stejném místě, kde zůstali? Absolutně. Obklopí svaté město. Jsou bezbožní jako vždy? Proč? Protože jim Bůh vrací identitu, která byla uchována v knihách. Chápete mě? Dovolte mi přečíst další citát z mé oblíbené knihy o biblickém proroctví. Velmi známá kniha. Je to kniha, která má vůbec na světě nejjasnější přehled o biblickém proroctví. Jmenuje se Velký spor. Všimněte si, co říká autorka, co se stane po miléniu. Mluví se o okolí města. Budou mezi nimi králové a vojevůdci, kteří si podmanili národy. Silní mužové, kteří nikdy nebyli poraženi v boji. Ctižádostiví válečníci, před jejichž příchodem se třásla království. Všimněte si tohoto. Smrtí se nezměnili. Když vstanou z hrobu, jejich myšlenky budou pokračovat tam, kde přestali. Jinými slovy řečeno, když otevřeli pusu a řekli půl slova a byli zabiti, tak při vzkříšení to slovo dokončí. Protože jejich myšlenky budou pokračovat tam, kde přestali. Bude je ovládat stejná touha po dobývání, která je ovládala, když umírali. Dovolte mi se vás zeptat, proč byli takto vzkříšeni? Protože Bůh jim nejen vrací dech, Bůh jim také vrací jejich vlastní identitu, vrací jim jejich vlastní charakter. Dovolte mi vám dát ilustraci toho, co tím myslím. Kolik z vás jste viděli ten klip atentátu na Johna Kennedyho? Viděli jste to, že? Dovolte mi se vás zeptat. Jela tam limuzína a byl v ní John F. Kennedy a jeho manželka s růžovou bluzou, mával na lidi. Když se podíváte na ten videoklip, je John F. Kennedy naživu nebo je mrtvý? Ptám se takto zvláštně na schvál, protože někteří řeknou, je naživu. Jiní řeknou, že je mrtvý. Ale skutečností je, že to video bylo natočeno, když byl naživu. Ale my se díváme na to video po jeho smrti. Chápete mě? Jinými slovy, na této videopásce naživu. Ale to video je vydáno po jeho smrti. Dovolte mi se vás tedy zeptat. Když se díváte na to video, když je tam naživu, vidíte ho ve skutečnosti živého? Tak jak se to událo? Absolutně. Vidíte ho živého. Dovolte mi se s vámi podělit o toto. Když se spravedlivý ukáží před Kristem, tak je tu určitý způsob, kterým se jako živý ukáží. Nepochopte mě špatně. Jak se ukáží naživu? Díky tomu, že Bůh natočil film jejich života, když byli naživu. Takže když přijde soud, co Bůh přinese? Záznamy knih. A nebo jakýkoliv způsob, jakým Bůh záznam uchovává. A Bůh ukáže celému nebeskému tribunálu celý život toho člověka, vnější i skrytý. Dovolte mi se vás zeptat, vidí určitým způsobem lidé člověka takového, jaký byl zaživa? Absolutně. Ale víme, že byl obnoven kdy? Po jeho smrti. Rozumíte mi, co říkám? Takže když písmo říká, že se každý musí ukázat před soudnou stolicí Kristovou, jak se mohou mrtví ukázat před soudnou stolicí Kristovou? Ukáží se díky záznamům svého života. Neukáží se tam osobně.
Ukáží se tam díky záznamům svého života. Rozumíte tomu, co říkám? Takže všichni se musí ukázat na soudu v nebi před druhým příchodem. A co mrtví? Jsou v pokoji na planetě Zemi? Nemohou se do nebe dostat raketou, aby se ukázali před soudnou stolicí Krista. Faktem je, že se ukáží ve filmu svého života. Pojďme si přečíst Zjevení 20, abychom rozuměli, jak se to děje. Zjevení 20, verše 11 a 12. A uviděl jsem veliký bílý trůn. Mimochodem, to je po miléniu, ale princip se aplikuje také na předadventní soud, soud před druhým příchodem. A uviděl jsem veliký bílý trůn a toho, kdo na něm seděl. Před jeho tváří zmizela země i nebe a jejich místo již více nebylo. A všimněte si tohoto. A uviděl jsem mrtvé, velké i malé, jak stojí před Bohem. Jak mohou mrtví lidé stát před Bohem? Ve světle toho, co jsme studovali? Je psáno, viděl jsem mrtvé stojící před Bohem. Co to znamená? To znamená, že ti, kteří jsou na zemi, stojí před Bohem jak? Díky záznamu své vlastní identity nebo záznamu jejich charakteru, které jsou v knihách. A tak je psáno, a uviděl jsem mrtvé, velké i malé, jak stojí před Bohem a byly otevřeny knihy. Pokud by tam stáli osobně, proč musíte otevřít knihy? Byly otevřeny knihy. Byla otevřena i jiná kniha, to jest kniha života. A mrtví byli souzeni podle svých skutků, zapsaných v těch knihách. Rozumíte tomu, co studujeme? Ještě tu stále máme věci, které musíme ve studiu probrat. Podívejme se na proces soudu, když se před soudnou stolicí Kristovou objeví naše jméno. Dovolte mi se vás zeptat, s čím bude náš život porovnáván? S Božím zákonem, že? Všimněte si Jakuba 2. kapitoly 12. verše. Teď mluvíme o tom, co se bude dít, když se před nebeským soudem objeví naše záznamy před druhým příchodem Ježíše. Je tu napsáno, tak mluvte a tak jednejte jako ti, kteří mají být souzeni podle zákona svobody. Jinými slovy, s čím budou porovnávány naše životy? Se zákonem. Dovolte mi se vás zeptat, když budou naše životy porovnány se zákonem, kolik lidí je bez viny? Dobře, pojďme do Římanům 3 a verše 10 a budeme také číst verš 20 a 23. Verš 10 v 3. kapitole. Jak je napsáno, není spravedlivého, není ani jednoho. Verš 20. Protože ze skutku zákona nebude před ním ospravedlněn žádný člověk, neboť skrze zákon je poznání hříchu. A verš 23. Všichni zřešili a postrádají Boží slávu. Takže co říká zákon všem, kteří přichází před soudnou stolici Kristovu? Díky jejich záznamům zákon říká, jste všichni hříšníci a proto si zasloužíte co? Zasloužíte si smrt. Všimněte si Římanům 6, verše 23. Mzdou hříchu je smrt. Vidíte, jak je ta situace složitá? Vidíte, není nikdo, kdo by nezřešil. Takže když se ukážeme před soudnou stolicí Kristovou, díky našim záznamům v nebi, ať už budeme mrtví nebo živí, tak to v nebi vypadá, když se tam ukážeme a život je porovnán se zákonem a naše životy jsou plné hříchu. Zákon tedy říká, mzdou hříchu je smrt, musíte zemřít. A kdo tam stojí, aby nás obvinil? Ďábel. Všimněte si Zachariáše 3. kapitoly a 1. verše. Zachariáš 3. kapitola a 1. verš. Potom mi ukázal velekněze Jošu, stojícího před Hospodinovým andělem, a Satan stál po jeho pravici, aby ho obžaloval. Takže jinými slovy, na Božím velkém tribunále, kde bude vyzkoušen náš život, je každý vinen. A tak říkáte, jak může být soud dobrou zprávou? Pojďme teď k dobré zprávě. Vidíte, Bible nám říká, že Ježíš přišel na tento svět a my jsme toto studovali, když jsme mluvili o věčném evangeliu. Všimli jsme si, že Ježíš přišel na tento svět a žil dokonalým životem. Jakým bychom měli žít my? A Ježíš zemřel smrtí, kterou bychom měli zemřít. A když se obrátíme a vyznáme naše hříchy a důvěřujeme Ježíši a pohřbíme naše hříchy ve vodě při křtu a vyznáme naše hříchy, Bible říká, že Bůh bere život a smrt Ježíše
a dává ho do našeho zápisu. Je to dobrá zpráva? Všimněte si 1. Petrovi, 1. kapitoly, verše 18 až 20. 1. Petrova, 1. kapitola, verše 18 až 20. Víte přece, že jste ze svého marného životního způsobu, předaného od otců, nebyli vykoupeni pomíjejícími věcmi, totiž stříbrem nebo zlatem, ale drahou krví Krista, jakožto beránka bez úhony a poskvrny. Ten byl vybrán předem, před založením světa, ale zjeven byl až v těchto posledních časech pro vás. Takže co se stane, když vyznáme naše hříchy, když litujeme našich hříchů, když se dožadujeme Kristovy spravedlnosti, když je naše srdce s Bohem v pořádku? Co dělá Ježíš? Zaznamenává hřích v nebeské knize. Ale vedle hříchu zapíše slova odpuštěno skrze krev beránka. Je to dobrá zpráva? Takže když naše jméno přijde na soud, jsou naše hříchy v záznamu? Ano, v záznamu je vše. Takže někteří lidé říkají, o, jestli jsou hříchy v záznamu, to je špatné, protože jak si mohou být i spasením, pokud tam jsou napsány moje hříchy. Poslouchejte, vážení, pokud tam nejsou vaše hříchy přikryty krví, tak jsou tady, v srdci. Vidíte, potřebujeme Ježíše jako našeho advokáta. Jinými slovy, pokud zřešíme, jak se říká v 1. Janově 2. kapitole 1. verši, moje dítky, toto vám píši, abyste nezřešili. A jestliže by někdo zřešil, máme u Otce zastánce Ježíše Krista, toho spravedlivého. Vidíte, náš soudce a náš zastánce je Ježíš a jeho spravedlnost. A objeví se u svého Otce, a když já lituji a vyznám své hříchy, Ježíš říká, Otče, kazatel Bor litoval toho hříchu, ten hřích vyznal, já se za něj svou krví přimlouvám. Otec říká, přijímám tvou smrt na místo jeho smrti a přijímám tvůj život na místě jeho života. Je to dobrá zpráva? Ale pokud nevneseme naše hříchy do svatyně, díky obrácení a vyznání, pak jsou ty hříchy kde? Jsou na nás. Víte, někteří lidé říkají, adventisté 7. dne nemají žádnou jistotu spasení, protože všechny jejich hříchy jsou v nebeské svatyni. Díky Pánu, že jsou v nebeské svatyni. Protože pokud nejsou v nebeské svatyni přikryty krví, tak jsou kde? Tak jsou na nás. Všimněte si 1. Janovi, 1. kapitoli a 9. verše. 1. Janova, 1. kapitola a 9. verš, tam je psáno, jestliže své hříchy vyznáváme, on je věrný a spravedlivý, aby nám hříchy odpustil a očistil nás od každé nepravosti. Všimněte si teď, co řeknu. Ve svatyni byly dvě služby. Byla tam denní služba a byla tam roční služba. Můžete to číst ve 3. Mojžíšově 16. kapitole. Víte, co se stalo v denní službě? V denní službě máte odpuštění od hříchu. Všimněte si, že 1. Janova 1.9 říká, že jestliže své hříchy vyznáváme, Bůh je věrný a spravedlivý, aby nám hříchy odpustil a očistil svatyni? Ne, očistil nás od každé nepravosti. Denní služba očišťuje hříšníka od jeho hříchu, ale pak byl hřích přenesen kam? Byl přenesen skrze krev do svatyně. Dovolte mi se vás zeptat, měl se Izrael obávat, že hřích byl přenesen skrze krev do svatyně? Absolutně ne. Mohl mít jistotu, že jeho hřích byl přikryt krví. Bylo to velmi bezpečné ho tam mít. Bylo nebezpečné ho tam nemít. Sledujete to, co říkám? Ale všechny hříchy byly vloženy do svatyně, takže když na konci roku přišli ve dni známém jako dní smíření, tak všechny hříchy, které vešly, musely vyjít ven. A to je soud. Víte, jaký je důvod soudu? Není to informovat Boha. Bůh ví všechno. Dovolte mi se vás zeptat. Je mnoho křesťanů, kteří vypadají jako dobří křesťané, ale ve skutečnosti jsou pokrytci. Ježíš o nich mluvil, že? Takže když se podíváte zevnějšku, tak si řeknete, o, to jsou příkladní křesťané, ale vidíte, když jsou otevřeny knihy, tak bude ukázáno, kdo skutečně hříchu litoval. Kdo opravdově vyznal hřích. Kdo se opravdově dožadoval Ježíšovy spravedlnosti. Kdo opravdově pohřbil starého člověka ve křtu a opravdově vstal v novotě života. Důvod soudu je zjevit, zda pokání a dožadování se krve je upřímné nebo ne, pro dobro občanů vesmíru, kteří všechno neví, tak jako Bůh, který ví všechno. Takže máte denní službu, která očišťuje hříšníka od hříchu, a máte roční službu, která očišťuje svatyni od hříchu.
Toto je obdivuhodná zpráva. Když se naše jména objeví u soudu a když bude sledováno moje jméno a všechny moje záznamy a bude ukázáno, že jsem litoval svých hříchů a vyznal své hříchy, že jsem se dožadoval Ježíšovy spravedlnosti a že můj starý člověk byl pokřtěn ve vodě při křtu a opravdově jsem stal v novotě života a že jsem nenáviděl hřích a miloval jsem Spasitele, pak se stane to, že moje jméno zůstane v knize života a já budu nalezen v Kristu, protože když přijmu Ježíše Krista, tak budu v něm. Vidíte, já už se tam neukazuji sám za sebe. Ukazuji se skrze něj. A to je důvod, proč v 1. Tesalonickém 4. kapitole a verších 15 až 16 nacházíme tuto velmi zajímavou pasáž o vzkříšení. V 1. Tesalonickém 4, 15 až 18 je psáno, neboť toto vám říkáme slovem pánovým. My živí, kteří jsme tu ponecháni do příchodu pána, jistě nepředejdeme ty, kteří usnuli, protože za zvuku přikazujícího zvolání, hlasu archanděla a boží polnice, sám pán sestoupí z nebe a mrtví v Kristu vstanou nejdříve. Dovolte mi se vás zeptat, kde budou mrtví, když Ježíš přijde? V nebi? Ne, budou v hrobě. Pokud jsou v nebi, když zemřeli, co dělají v hrobě? Je psáno, že jsou v hrobě a Ježíš přichází. Všimli jste si toho, že mrtví v Kristu vstanou nejdříve? Dovolte mi se vás zeptat, kde se ukázalo, že byli v Kristu? Na soudu. Bylo ukázáno, že opravdu litovali svých hříchů, vyznali své hříchy, dožadovali se Kristovi spravedlnosti, pohřbili starého člověka, vstali v novotě života, nenáviděli hřích a milovali Spasitele a potom najdete v knize života napsáno v Kristu. A když Ježíš přijde, tak je vzkřísí z mrtvých, protože nejsou sami svoji, jsou v Ježíši. Je to dobrá zpráva? Chci se s vámi nyní podělit o velmi zajímavou zkušenost. Znáte zkušenost Saula z Tarsu? Měl ošklivý charakter. Všimněte si, co najdeme ve Skutcích 26, 9 až 11. Tady Saul popisuje svůj život. Já sám jsem se domníval, že musím mnoho vykonat proti jménu Ježíše Nazareckého. To jsem také v Jeruzalémě činil. Dostal jsem od velekněží plnou moc a mnoho svatých jsem zavřel do vězení. A když byli zabíjení, souhlasil jsem s tím. Po všech synagogách jsem je často trestal a nutil, aby se rouhali. Nadmíru jsem běsnil a pronásledoval je dokonce až do cizích měst. Měl ošklivý charakter? Ano, jistě. Měl v nebeských záznamech záznam krve prolití? Určitě měl. Ale pak zažil zkušenost na damašské cestě. Víte, co udělal? Byl pokřtěn. Všimněte si skutků. Skutky 22. kapitola a verše 16. Všimněte si, co se stalo, když byl pokřtěn. Samozřejmě musel předtím litovat a vyznat své hříchy. Skutky 22 a 16. verš. Tady mu Ananiáš říká, vstaň, dej se pokřtít a smyj co? Smyj své hříchy, vzývá je jeho jméno. Dovolte mi se zeptat, co se stane, když se objeví Saulův záznam na nebeském soudu? Dívá se Bůh na všechny jeho hříchy, všechny vraždy, lidi, které dal do vězení, lidi, kteří před ním utíkali? Dívá se Bůh na tyto věci? Ne. To vše bylo odpuštěno díky krvi Ježíše Krista. A soud odhaluje, že i když byl Saul z Tarsu ošklivého charakteru, tak si zasloužil záchranu, protože byl přijat v jeho milovaném. Ukazuje se skrze život Ježíše a skrze smrt Ježíše Krista. Víte, bude to nádherný den, když Saul z Tarsu potká Štěpána. Chci to vidět, to je úžasné. To poslední, co Štěpán viděl, byl Saul, který říká, vezměte kameny, zabijte ho. A můžete si představit, že Štěpán neví, že Saul z Tarsu bude spasen. Tak si můžete představit, jak Saul z Tarsu jde po ulici Jeruzaléma a tady jde Štěpán a Štěpán. Já vím, že jsem dostal oči po vzkříšení. Ale ty jsi Saul z Tarsu? Ty jsi tady? Ano. Milost Ježíše mě také vykoupila.
Řeknu vám, není žádný záznam hříchu tak hrozný, aby nemohl být odpuštěn, pokud opravdově litujeme a vyznáme své hříchy a dožadujeme se spravedlnosti Ježíše Krista a jsme pohřbeni ve vodě při křtu, není žádný hřích tak velký, který Bůh nyní nemůže odpustit a nakonec vymazat ze svatyně, protože byl očištěn krví. Chtěl bych vám to ilustrovat. Zbývá nám jen chvilka, ilustrace, která vám pomůže si toto navěky zapamatovat. Představte si počítač. Počítač je předmět z materiálu, že? Má počítač mozek? Samozřejmě, že má. Co spravuje všechny funkce počítače? Dobře, paměť. Abyste měli paměť, co potřebujete? Mozek. Mluvím obrazně. Vím, že nemá mozek jako my, ale musí mít centrum operací, že? Dovolte mi se zeptat. Potřebuje mít počítač baterku? Napájecí zdroj? Aby fungoval? Ano, takže máte počítač z materiálu, máte centrální procesor, který vykonává všechny funkce, a pak ho zapojíte do zásuvky a máte zdroj energie. Dovolte mi se zeptat, co se stane, když jednoho dne spadne střecha domu, když budete pryč a rozbije počítač? Řeknete si, tak to je problém. Ale není to nutně problém. Protože když zálohujete informace na disk, můžete získat jiný počítač a můžete přesunout identitu prvního počítače do druhého. Můžete mít druhý počítač jako ten první počítač? Určitě můžete. Získáte jiný s větší pamětí. A s větší kapacitou. Absolutně. Můžete získat daleko lepší počítač a vše, co uděláte, že vezmete to, co je na disku a převedete disk na nový počítač. To se stane přesně s těmi, kteří zemřou v Kristu. Oni zemřou a jejich těla se rozpadnou v hrobě. Byli v uvozovkách odpojeni. Žádná energie. Ale když přijde Ježíš, tak jim dá nové tělo a nový počítač. A vezme, co je na disku, a mimochodem to bude to, co je na vašem disku v nebi. Mínus všechny hříchy, které byly přikryty krví ve dni smíření. Jinými slovy, vám nedá všechny špatné záznamy. Dá vám záznam se všemi dobrými věcmi bez špatných. A vezme ten disk a vloží ho do vás. A pak budete vzkříšeni a budete stejnou osobou, jakou jste byli, ale dokonalí, bez záznamu hříchu ve vašem životě. Jinými slovy, boží počítač, který vyzkouší váš záznam, má klávesu delete. A prochází záznamem vašeho života a vymaže všechny tyto věci, kterých jste litovali, vyznali a dožadovali jste se Kristovi spravedlnosti a pohřbili jste svůj život ve vodách křtu, abyste vstali v novotě života a jste přijati v milovaném Ježíši. Dovolte mi se vás tedy zeptat. Je hodina Božího soudu dobrou zprávou? Je nádhernou zprávou, pokud jsme litovali a vyznali naše hříchy.